World Talent Tournament in the Czech Republic. Toče se nejezdí zahrát, toče se jezdí vyhrát. Jsou tady výborní hráči, výborní týmy. Všem, který to umí a kdo vyhraje, tak má ten můj respekt. On sám říkal od sebe, říkal, já znám téměř všechny hráče ročníku 2015, který jsou výborní a musím vám říct, že všichni tady hrajou za nějaký tým. Letos jsme si tvrdili, odhalí mimořádný talenty a vyhrajou to kluci, kteří to opravdu umí. Takový turnaj jako World Talent Tournament, takových moc není.